Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel tady ze svého improvizovaného Potter potrkoutku, kde bych s vámi chtěl oslavit stý díl potrovy hodinky. Tahle ta série, kterou natáčím už od roku 2019, dneska má jubilejní díl. Původně jsem přemýšlel nad nějakým opravdu dlouhým speciálním videem třeba o všech postavách z Harryho Pottera, nějaké nakupování věcí a podobně. A nakonec mě napadlo, že jsem vám vlastně nikdy neřekl svůj Harry Potter příběh. Co si pod tím pojmem představit? No prostě to, jak jsem se já dostal k tomuto fantazi, proč je pro mě tak oblíbené a proč ho mám tak hrozně rád jaký byl vývoj můj v rámci Harry Potter světa, když to tak můžu říct. A proč vlastně vznikl tenhle ten projekt a jak se stalo, že ho teď momentálně odebírá skoro 80 tisíc lidí. A tak se pojďte podívat na postavu jménem Cage Dragon. Asi jako většina z vás, já jsem Harryho Pottera objevil na základní škole a to tehdy díky kamarádovi, který měl první dva díly na videokazetách. Nedokážu to říct úplně přesně, jaký to byl rok, ale myslím si, že jsem mohl být tak v první, možná ve druhé třídě, tedy někdy kolem roku 2002 až 2000. 2004 jsem se dostal poprvé k Harrymu Potterovi. Jako malý klučina měl hrozně rád fantazy příběhy, respektive řeckou mytologii. A také dinosaury, vesmír a nějaké další věci, co jsem měl v knížkách, ale u mě prostě jednoznačně vedly nějaké ty pohádkové fantazy příběhy. A Harry Potter bylo vlastně první fantazy, které jsem asi kdy viděl úplně naplno. Rodiče nebyli úplně takový, že by mi dovolili pána prstenu, nebyli úplně v pohodě ani s některými pohádkami jako anime typu Pokémon, Digimon, které jsem tehdy sledoval, prostě se jim to moc nelíbilo, ale Harry Potter jim už tehdy přišel docela schudný, nijak extrémně strašidelný, takže věřili, že se toho prostě nebudu v noci bát. A tak jsem tehdy tuhletu videokazetu pravidelně donášel domů a pouštěl si a pro mě tím pádem bylo vzácné si ji moci pučit a následně vidět ten film. Co mě vlastně na tom světě tak okouzlilo? No asi jako většinu z vás to, že jsem si prostě představoval, jak mně přijde ten dopis z Bradavic, protože v té době mi ještě nebylo jeden hást a prostě jsem věřil, že jednoho dne přiletí ta sovička a ona svině pořád nic. Ale tohle byly moje první zkušenosti se světem čar a kouzel. Bylo to vlastně skrze film a musím se přiznat, že já jsem se ke knihám dostal poměrně pozdě. Tuším, že to bylo až po zhlédnutí třetího filmu, možná do konce čtvrtého, ale samozřejmě tím, že jsem si nikdy takové věci nezapisoval, fakt jsem nevěděl, že budu mít Harry Potter kanál, tak nedokážu přesně říct, kdy to bylo poprvé, kdy jsem vůbec zaznamenal knižní verzi. Každopádně první dva filmy jsem viděl na videokazetách a na třetí jsem byl v kině. Pamatuju si to do dneška, že jsem tam prostě seděl a úplně si to užíval. A zároveň měl trošičku strach z Moskomoru o kterých se mi pak by the way, zdálo. Já ten příběh napsal v nějakém vypravování tehdy na základce a učitelka byla zhrozená, že se mi zdají takovéhle věci a myslím, že to i nějak konzultovala s rodiči. Naštěstí to neznamenalo útrum k Harry Potterovi a já měl prostě tuhle tu fantasy sérii pořád rád, ale pořád se mi nečetl. Změna přišla s tím, když se do oběhu dostali CDčka s Harry Potter audioknihou. A určitě všichni víte, kterou mám na mysli. Ano, tu od Jiřího se Harry Potter a kámen mudrců, kterou mi tehdy mamka začala kupovat. Myslím, že se to vydávalo tak, že vycházelo jedno CD týdně. Na startu byly tuším hned dvě a Sakra byly jenom v jednom obalu, takže od jedničky nebo prvního CD do dneška ten obal nemám. A každopádně tehdy jsem prostě poprvé slyšel, že Harry Potter má nějakou jinou verzi. Mě to vlastně tehdy asi ani nenapadlo, že ta kniha je úplně jiná než ten film. Respektive, samozřejmě, všichni víte, že jednička dvojka mají těch rozdílů minimálně oproti té filmové verzi. Ale pořád je tam spousta věcí navíc, spousta věcí, které prostě se do filmu nemohly vejít, a tak. Tehdy mě strašně překvapilo, jak rozdílné to je. No a tehdy začala má první čtecí série. Přečetl jsem samozřejmě logicky všechny dostupné díly, následně viděl všechny filmy a taky si pamatuju, jak mi babička četla sedmičku, pro kterou babi moc krát děkuju, pokud se díváš. Normálně vystála frontu o půlnoci, aby mohla tu knihu pro mě koupit. A pak mi to četla a já u toho skládal pucle. Do dneška si pamatuju, jak babička, která tu sérii vlastně nijak zvlášť neznala, tak brečela u toho, jak zemřel doby. A my jsme u toho brečeli vlastně asi i spolu, jestli si to dobře pamatuju. Tak takhle v kostce jsem se vlastně já dostal k mu potravy, od prvních dvou, vlastně až čtyřech filmů, fakt si nepamatuju přesně, jsem se dostal k knihám díky audioknize Jiřího Lábuse a následně jsem všechny tady tyto knihy přečetl. Jenže tohle všechno se odehrálo vlastně v době, kdy jsem chodil na základní školu. A přestup na střední školu mi trošičku ty zájmy změnil. Už kolem 8. a 9 třídy se samozřejmě trošičku dostáváte do jiného stylu života. <laughs> Nebyl jsem úplně svatoušek, ale víc jsem začal i sportovat. Prostě doma jsem trávil daleko méně času a Harry Potter šel upřímně úplně stranou a to na dlouhé roky. Myslím si, že opravdu s výjimkou toho, že jsem občas možná zahlédl některý z filmů, jsem od základní školy prakticky toho Harryho Pottera nějak zvlášť neřešil. Měl jsem to rád, měl jsem rád ty příběhy, pamatoval jsem si spoustu z těch knih jako docela dobře, věděl jsem, jak moc jiné to oproti filmům je, ale to, že bych tvořil nějaký content na YouTube, to mě absolutně nenapadlo. A to přesto, že já už jsem dávno na YouTube nějaké videa tvořil, dělal jsem nějaké dabované parody, a to už fakt na té základce, následně točil let's playe. A rok po konci gymnázia jsem vlastně i vytvořil svůj hlavní YouTube kanál Dotop a je do dneška vlastně mojí prací společně s tímhletím kanálem. Jak se ale stalo, že jsem si obnovil tu lásku k Harrymu Potrovi? Byly to audioknihy, které mě k tomu znovu připoutaly. Já jsem popravdě znal pořádně jenom ty první dvě. Harry Potter a kámen mudrců od Jiřího Lábuse, to je prostě geniální audiokniha, kterou miluji do dneška, zpracovaná neuvěřitelně tím, že jim povolili udělat zvuky, hudbu a tak dále. O tom chystám i jednu další potrovu hodinku, protože prostě to považuji za skvost tvorby o Harry Potterovi. A pak samozřejmě druhou audioknihu, která mě docela zklamala, když jsem mi tehdy poprvé slyšel a nemám ji asi i z toho důvodu do dneška tak rád, a to je namluvená tajemná komnata panem Zedničkem. Nikoli, že by byl jako úplně špatný, to nemyslím, dokázal zase vytvořit těm postavám vlastní hlasy, třeba Lockhart nebo Snape jsou za mě úplně skvělí v jeho verzi. Ale Malfoyový mluví takto, prostě vysvětli mi proč. A to si jako fakt nedělám srandu, půjste si někde na YouTube tu audioknihu, pokud ji neznáte. Jo, přehrávám, nechci tím nikoho urazit, jo, ale prostě nechápu, jak ho to napadlo. A potom jsem se dozvěděl o existenci dalších audioknih, které ale už neobsahovaly ani zvukové efekty, ani změny hlasu a byly prostě jenom načtené panem Hihlíkem, a to mě samozřejmě na té základce nebavilo. Já jsem byl člověk, který poslouchá mluvené slovo, ale většinou to byly různé povídky, nebo nějaké jiné knihy, které většinou byly jako fany, bylo to prostě něco zábavného, nebo to byly rozhlasové hry. Ale Harry Potter v té tradiční čistě čtené verzi mě prostě tehdy nebavil. Změna ale přišla, když jsem skončil střední školu. Měl jsem nastoupit na vysokou, byl jsem po gimplu, nedopadlo to. Dostal jsem se do firmy, kde můj náplní práce bylo, že jsem pracoval se starými opotřebovanými tonerovými kazetami. A měli jsme je buď vyhodit, třídit, a nebo nějakým způsobem se posílali k renovacím. A to znamenalo, že jste stáli s vysavačem a vysávali ten prach z těch kazet, nebo ten prostě tonerový prášek, který se pak tiskne. No a jelikož u takové práce si s nikým moc nepopovídáte, no tak já začal poslouchat různé věci. Prvé hudbu, ale to mě vlastně v té práci strašně jako nebavilo, štvalo, Měl, musel jsem na to mít fakt jako náladu poslouchat hudbu. A tak přišly audioknihy. Já jich znal samozřejmě víc. Někde do dneška doma mám pána Prstenu, kterého namlouval tuším Michal Dlouhý jsou to zkrácené verze oproti těm audioknihám nebo vůči i celému tomu příběhu, jako brutálně, to má asi 4 hodiny nebo něco takového, zatímco jako reálná audiokniha pána prstenu musí mít tak kolem 24 hodin typu, možná i víc. No a tímhle tím stylem jsem se propracoval znova k Harrymu Potrovi. No a jelikož moje náplň práce byla taková víceméně každý den, tak jsem audioknihy poslouchal pořád a pořád dokola. Vrátili se mi všechny ty prostě věci, co jsem na tom miloval, odemkly se mi ty vzpomínky těch věcí, na které jsem vlastně úplně zapomněl a úplně jsem se rozplýval třeba u šestého a sedmého dílu, který vlastně jako pořádně rozvětvuje ten příběh a protože to byly ty poslední knihy, které jsem četl prakticky jenom jednou, tak jsem si z nich nejméně pamatoval. A během toho roku, kdy jsem v té práci byl vlastně deně, a následných dvou až tří let, kdy jsem tam chodil na brigádu, jsem Harryho Pottera slyšel asi 50 krát. Já nevím, moc krát prostě. No a jak jsem říkal, v té době jsem byl na YouTube dost aktivní na svém hlavním kanále a vlastně jsem už delší dobu přemýšlel, jestli si neudělat nějaký druhý projekt. A ten právě měl souviset s Harrym Potterem a to proto, že když jsem se pokoušel najít jakákoliv videa o tomto fantazi, tak jsem zjistil, že je na YouTube nikdo nedělá. No a když jsem tenhle ten kanál zakládal, vyšla první videa, byly to let's play a když jsem to přezděl, měli asi kolem tisíce zhlédnutí, tak mě v životě nenapadlo, že se tady nazbírá víc než 10 tisíc odběratelů. Přesto jsem si ale řekl, že tohle to svoje v uvozovkách portfolio dělat chci a posílilo to, to že v jednu dobu jsem neměl můj hlavní kanál speněžený, což mě samozřejmě velmi odrazovalo od toho na něj tvořit. A mezi tím jsem měl druhý projekt, který se rozjížděl a nabíral ty počátečnící čísla a měl jsem v něm takový ten prostě ten hype toho, že tvoříte něco nového a ono se to chytá. Pamatuju si, že když jsem vydal první díl Potrovy hodinky, který byl zaměřený na to, co se stalo postavám po konci příběhu, tak vybuchnul a měl během chvíle 100 000 zhlédnutí. Absolutně jsem to nechápal a tenhle kanál se díky tomu rozjel. Musím ale říct, že i tenhle kanál mi vlastně rozšířil moje obzory, co se týče Harry Potter světa. Já totiž vlastně do té doby znal jen původních sedm knih. Když jsem vytvářel jedno ze svých videí, které bylo o Fanferpálu, tak jsem se poprvé dozvěděl, že existuje něco jako Bradavická knihovna. A to jsem si samozřejmě okamžitě musel koupit. Dobrodavické knihovny patří třeba bajky Barda Bídliho, ale kromě toho Fantastická zvířata a kde je najít, a také Fanferpal v průběhu věku. Bonusový obsah, který vlastně v té původní sérii není, nebo částečně ano, ale rozvětvuje spoustu informací, které dostaneme v úvodních knihách. Poprvé jsem tehdy taky četl prokleté dítě, to by mi vlastně ani nevadilo, kdybych to neudělal. A taky samozřejmě pak sledoval Fantastická zvířata a tu sérii, kterou prostě bohužel jako tím, jak ji zpracovali, tak úplně zabili, i když měla velký potenciál. Kromě toho jsem se ale dozvěděl o existenci Potrmor, Wiki Fandom a dalších stránek, kde bylo hromada doprovodných informací o Herim Potterovi, které já jsem vůbec netušil, že vlastně existují. No a tyhle všechny já jsem postupně začal později zapracovávat do svých videí. Původně jsem byl hodně striktní a snažil jsem se nebrát jako kanonické A do dneška mám se spoustou z nich problém ale pokud jsou napsány tak, že tak skutečně mají být, je to přímo od autorky, tak mi potom časem přišlo zbytečné s tím zdorovat. stejně co s tím já udělám, no a tak jsem se věnoval vlastně i dalším věcem z Harryho Pottera. Ten kanál prostě neskutečně rostl. Pamatuju si, že jsem se mu věnoval vždycky tak nějak nárazově. Myslím, že jsem udělal třeba prvních 5-6 videí nějakých tématických, myslím tím potrovu hodinku, magickou sedmičku. A pak jsem měl vždycky nějakou pauzu, protože jsem se věnoval právě svému hlavnímu kanálu. A ono to tak je vlastně doteď. Postupně jsem na tenhle ten kanál se snažil přidávat věci, ať už z těch klasických sedmi knih, z Pottermore, a právě potom i věcí, které se týkaly filmů, kterým jsem se původně na tomhle kanále absolutně vyhýbal. A teď poslední dva roky jsem vlastně dělal speciální sérii, kdy to byly filmové detaily a minulé kvízy, které vždycky vycházely právě ke každému filmu, když byl v televizi. Tenhle ten kanál prostě prošel to tím obdobím, kdy začínal na úplně těch základních informacích. Do si pamatuju, když jsem prostě četl ty komentáře o tom, jak Sirius Black utekl za skabanu. A nechápal jsem, že to většina lidí vlastně neví. A tak se vlastně stalo, že jsem 10 let po vydání posledního filmu s Harrym Potterem dokázal vytvořit projekt, který má ke dnešku skoro 80 tisíc sledujících. Což teda je pro mě úplně šílené. A já musím říct, že jsem na to vlastně strašně hrdý, protože se mi povedlo vlastně vytvořit něco, co tady nikdo předtím neudělal. Ano, existuje tady hromada kanálů, které se zaměřují na různé fantazy, Pixarovky, Marvel a tak dále, ale většinou je to nějaký mix těchto témat. A tenhle ten kanál je prostě čistě Harry Potter content a má takové čísla, které mě nikdy nenapadlo, že může mít. Určitě jsem tady spoustu věcí neřekl tak přesně, jak jsem si myslel, že je řeknu, ale doufám, že na vás působí tohle video tím pádem přirozeně. Chtěl jsem tady prostě znít jako já a vytahat prostě informace, které v mojí hlavě jsou. Určitě, jak to budu stříhat, tak si vzpomenu na další věci, které jsem třeba přemýšlel, že tady řeknu, zmíním a tak dále. A nakonec k tomu nedošlo. Ale mě to vlastně nevadí, protože pro mě je hlavní, že tohle je stýdíl. Série, kterou jsem zakládal v roce 2012. Jsem i pišný vlastně na ten název Potrova hodinka, že jsem si vytáhl takovouhle drobnost z toho příběhu, dal tomu název, který spousta lidí do dneška nechápe, že neví, že to bylo rozhlasové vysílání a nechápou, proč tyhle videa nemají hodinu. Což bychom taky někdy měli napravit a udělat hodinovou potrovu hodinku. Jo? To, to asi bych měl. A do toho jsem tady prostě dělal spoustu žebříčků. Jo? Nezmínil jsem tady naši sérii, třeba Obludné obludárium, rozebíral jsem tady kouzelnické školy prostě spoustu věcí jsem na tomhle kanále dělal a v dnešním videu jsem se jich dotknul tak nějak okrajově, ale chtěl jsem tady prostě prezentovat svůj příběh, jak vlastně došlo k tomu, že tenhle ten kanál vůbec vzniká a chci prostě tenhle ten kanál držet dál a mým tajným snem je dotáhnout ho ke 100 tisícům odběratelů, protože to by bylo prostě za mě neskutečný úspěch. Závěrem už můžu říct jenom jednu věc a to je, že vám všem moc děkuju je tady spousta diváků, kteří mě podporují pravidelně. Některá jména v komentářích, četu na streamech a podobně vydám prostě skoro po každé, když něco vydám. A nechci je teďka jmenovat, protože bych zase já na někoho zapomněla, mohl by se cítit, že jsem ho vynechal, ale prostě vážím si každého z vás, kdo mě podporuje nejen pravidelně, ale i prostě jednorázově, mrkne prostě na video, líbí se mu, dá tam like, dá odběr a třeba pak ty videa pravidelně nesleduje, ale občas něco pustí. To vy jste dotáhli tenhle ten projekt tak daleko, to vy jste mi dali možnost prostě vytvářet ten obsah pro vás už tento rok pátým rokem vlastně, to je úplně šílený. A já doufám, že to bude pokračovat, uvidíme, jestli nám Harry Potter svět nabídne další skvělou hru, jako bylo Hogwarts Legacy, údajně by měl. Uvidíme, jestli přijde ten Harry Potter seriál, jestli třeba jednou se dočkáme nějakého dalšího filmu ze světa Harryho Pottera. To se všechno uvidí, ale já doufám, že mi hlavně nedojdou témata, protože ty knihy toho mají v sobě tolik, že se snad vždycky něco ještě najde. Já vám moc krát děkuju, že jste se podívali na dnešní epizodu Potrovy hodinky, byla to jubilejní stá epizoda, já vám za to moc krát děkuju a těším se na to, až společně se podíváme na nějaké další, tentokrát už tradiční téma ve 101. díle Potrovy hodinky, nebo prostě v jakékoliv jiné sérii, kterou na tento kanál vydávám a nebo třeba přijde nějaká úplně nová.